Takže Darek Ovce, vítám vás na serveru prostě jsou derby. Já jsem tady s Sardym, jenže mu nejde nějak mikrák. No, tak budu muset sejmout. No, ale kde je ten idiot? Idiote, kde jsi? To tamhle je. Tak teď mě dá. To na serek. Haha. No tak. No, po 10 sekundách, co jsem natočil ten úvod, hned měl 3 skladnutí, to je tam slušný. I když to vlastně byly to jenom kámoši ze serveru, ale to je jedno. A dostal jsem 69, Bůh ví čeho. Tak. Já ho zabiju. Bohužel já mám nějaký takový divný fraps, takže to bude asi oddělený. Takže za to bych se chtěl mluvit. To rozdělím na části. No. Tak. On mě tady dost mlátí. Já úplně nenávidím, on je to čurák, víte. No, ale ty koko, to je jeden černej. Pardon, já se mluvám. Tak. Ne, tady píše. A já mu napíšu, jo. Ne, počkej, já nevím psát. No, tak. Tak teď já jsem Polda, takže zapnu okačky. Policie státy! Ježišmarja, to mám za buzický barvy. Sardy, ty kokos jeden. Aby tě David zunil po poli s tím poklopcem. Aspoň ne, já jsem mu minul, škoda. No jinak my jsme vlastně vždycky 3, tady to hrajem. A všichni jdeme na Xardyho. A ono to štve, ale nás to baví. No. Bohužel teď jsme jenom my dva, takže to nemá ten styl. A tady ta mapa je normálně divná. Hele, já mluvím ty, Xardyku. 77, abyste věděli, to je nejhorší číslo na světě. Takhle budou rada policisty, že se neslyšíš ty parchance. No, a já vlastně jen tak nesundám, takže tady to bude pěkný trafa. Protože já tady mám zase blbý auta. A on má zase moc dobrý. On cheatuje, víte. Kež by mu dali ban, jako vždy, když jsme tady. Se vždycky radujeme, jak ho zabanujou. No jo. Tak. To co mělo být? Hot dogy zdarma. Jenom smažený koníci. Kondomu. Potřený rosticí. Ty vole, on má zase káru, já ho zabiju. To. Xardy, jak jsem mu napsal to, co máš začít, tak Xardy napsal proč. No, počkej, cože David? Vlezl nám do závěru. Tak, abyste věděli, David 55 to je další člen DVX. Jsme vlastně jenom 3, tak se nemusíte bát. Jo. A ještě je tady nějaký Alex Johnson, toho vůbec neznám. Ale my sem vždycky vlezeme a oni sem jdou hromadu lidí, takže on je tak normální. Hele, on používá zrovna nás pozdrav. Darek Ovce. Ještě jeho upozorním. Tak, natáčím.
Tady ten Skyline, to znám, to jsem byl včera. Jo, takže Xardy vám taky zdraví zdar Jakovce a Davis, ahoj lidi. A to co je, Minecrafták? Ježiš, to jsem neměl říkat, jsem udělal akorát reklamu. To je jedno. Snad jste to neslyšeli. My 3 versus 2 oni. OK. Tak. No dobře, uvidíme jak to dopadne a pak bychom to mohli třeba zastavit a udělat další. Dnes večer uděláme reálnou zemi, let's play jenom s Xardy, možná s Davisem, to ještě nevíme. Ale Xardy má hasiča, jo, za to nenávidím, mám vždycky dobrý auta. Mám vždycky úplně hrozný. Třeba on minule měl, co to bylo, bulldozer a já jsem měl jenom motorku. Tak, hele, ten Skyline už je skoro mrtvý a ten Johnson, to si podá. Ne, on má tak lepší auto než já. Pane bože, já potřebuji jiný. Sebevražda. Se divím, že to pořád natáčí. No, takže teď se mi nějak moc nevede. Je trapný. Moc trapný. Mám auto, zase jenom úplně pitomý auto. Já jsem neprokletej. No. Tak jdeme na ně. A běž go do ringu. Ale máme být spolu, jdi někam ty popeláři jeden. Ale chujík. Všimli jste si, že když máte zmrzlinový auto, že to má nahoře takový divný tvar? Ta šlehačka, ten nanu, ještě v takový divný poloze. Jo. No ty, tady tím jsou rádi. Proč? Jo, počkej, Xardy, víš go, proč jdeš na mě? Já jsem nechtěl. Jestli tady to někdy budeš se na tady to koukat, tak já jsem nechtěl. Tak, pane, já jsem si Davis splet, na to tak nesmím. To je strašný. Ale tak mě se nedaří, tak bychom to mohli zatím ukončit. A nebo ne, snad se to zlepší. Tady je nás nějak hodně, ne? Jenom 5, to je moc. Ale Davis píše, Xardy, jdeš ven, můžu do 6, pane bože. Koupíme boumíly. To vám neřeknu, co to je ještě takový tajný. Fakt to říct nemůžu. No, ale oni tam nebouchnou. Jo, takže děkuji za zhlédnutí, nezapomeňte dát odběr, like a